Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, úřvaní havlističtí stroskotanci a dnes také ty milý Jirko Ovčáčku. No, bereš to s tou kavárnou, kamaráde, pěkně od podlahy. Milion chvilek nenávisti. To se ti povedlo, kam ty na to chodíš, chlapče? No já jsem se schválně v pondělí vypravil na staroměstské náměstí, na no to jejich zhromážděníčko a musím ti, kamaráde, dát za pravdu falešné úsměvy, pozdravy, úplně cizí lidi, Úplně cizí lidi se na vás agresivně usmívají, no bylo to nepříjemné, prokoukl jsem je samozřejmě hned. Samozřejmě, jako vždy, po některém z tvých skvělých tweetů, okamžitě se objevily, zejména v podplaceném havlistickém tisku, názory, jakože proč nějaký placený státní, nikým nevolený úředníček, co má co komentovat občanskou iniciativu. Jaká iniciativa? Vždyť přeci všichni víme, že je to zaplacené. No já jsem schválně vyrazil do davu, takhle jsem si dal ruku v takovém mezinárodně srozumitelným gestu. Byl jsem zvědavý prostě, kdo mě první strčí do ruky ten zrádcovský obolus a taky kolik to bude. No a musím se přiznat, když mě asi tak pátý blbec v řadě stiskl ruku, tak jsem toho nechal. Asi mě prokoukli a tropili si ze mě uchlata, takže zaplaceno jsem nakonec nedostal. Jinak ještě pokud jde o to tvé úřednické, nikým nevolené místo, to je samozřejmě demagogie. Každý z nás, každý z nás, kdo volil Miloše, tak samozřejmě věděl, že spolu s ním volí také všechny ty báječné lidi, kteří jeho moudrost obklopují. Ať je to pan Nejedlí, pan Minář, se s jeho talentovanou a krásnou Alex, anebo ty náš pastevec boží. Jenom s jednou věcí s tebou nemůžu souhlasit, Jirko, víš, jak si v jednom tom tweetu srovnával ta zhromáždění na staroměstském náměstí s tím z únoru 48, víš, s tím naším komunistickým to si myslím, že je úplně mimo mísu. Tady by se spíš hodilo srovnání, víš, s těmi kraválisty z roku 89, co nám zničili socialismus. Ale jinak, Girko, hezký, moc hezký.